Stopa, další stopa. Ne! Jo! Ne. Půjdeme k obchodu, k samoště. Ne. Au, ty zmrdé. Tak se nemluví. Kolik máš právo natáčet? Cože? Já chtěl jsem jenom... No prdel. Kamera ti bude pronásledovat do konce života a mě ne. Nekecám. Chtěl bych na tebe poslal svoji vodu, pane. Promeček. Vodu, panenka, máš ji vůbec ještě? Bez taky ztratil. Ale mi spadl mobil. Zatrefit. Sere, víš co? Sereš mi. Ty vole, jsi posranej. Ty jsi blbeček. Ty vole. To je blbeček. Největší blbeček na světě. Je závislý na svých. Co tam asi píše? Karolina Vajová. A na to... Už tě to nebaví? Lama. Nevypnu. Možná. No jak? Hrouda! A hurá do ní. Moje prdel. Ty vole. Nový čistě kalhoty, ty vole. Já jsem dobyvatel této hroudy. Au. To není se do Filipa. Tak končím.